Koukáte na Mixer Show, dneska nás to opravdu hodně čeká. Budeme se bavit o Film Music Tour, taky o filmu Backstage. Ben Kristoval bude mluvit o svém porodcování a taky pozveme na Party Ride Life. Je to tak, jak říká brácha, ale rovnou jsme s váma i na Facebooku Mixer Show, kam se podíváme, protože tam jsme udělali téma, co budeš dělat, když potkáš psychopata. Jak vidíte podle vlasů, je to vlastně brácha? Je to dost podobný, účesem akorát tady ty hejmovský boční strany odhodil na dnešní vysílání. Ale docela jste se rozepsali, protože jo? Třeba tady píše Jenda Demeter, odejdu od zrcadla, potom píše Tereska Mazáčová, zasněju se a uteču a tak dále, jo? No prostě ukaž? Docela jste se rozepsali, co děláš? Ne, počkej, si taky podívat, co tam je, tak to je jasný, ne? Že narážíš zase na vlasy. Co budeš dělat, když potkáš psychopata? Michael Myers, nic. No, tak prostě pište, budeme se těšit na další příspěvky. Tak a měli bychom taky hrát další muziku na přání. Tak uvidíme, kdo je na drátě. Halo? No. Slyšíme se? Ano. Terko, že jo? Jo. To my poznáme podle toho ano. Terko, my tady máme téma, co budeš dělat, když potkáš psychopata. Kdyby si potkala toho klauna tady s tím kladivem někde na ulici, co by si udělala? Asi zdrhala. No to víš, to je nejlepší, vzít nohy na ramena. A komu chceš zahrát písničku teda, když už jsi se nám takhle dovolila do očka? Chci zahrát písničku Adry. A pro koho? Pro Adry. Jo, pro takhle. My jsme si mysleli, že to je nějaký interpret, víš co? Chce zahrát Adry pro Pavla Celtu. Nikdy nevíš přesně, kdo novej takhle nahrává něco. Tak že? My ti to hrajeme, měj se krásně a čau, čau. Čau. Pavel Celta za náma, koukáte na Mixer Show s tím, že máme tady připravenýho, během chviličky teda připravenýho našeho hosta. Poznáte, že jde o sportovce, ano, protože bude dost udejchaný. Ben Kristoval, možná, že nemáte televizi v Ultra HD rozlišení, protože Ben se zobrazuje právě zejména na těchto obrazovkách. Proto ho teď třeba ne každý úplně vidí. Ale on Ben se za chvilku objeví, protože my jsme byli třeba vedle a byli jsme překvapení, na čem přijel, protože on vždycky přijede na nějakým vždycky, prostě. No, vždycky. Co to je? Z návratu do budoucnosti, jo. Pokud jste viděli hoverboard, tak jo, to je přesně. Jo. No, něco tak v tomhle duchu, no. Na tomhle, no. To je mazec prostě, to já jsem prostě vždycky v šoku. Postřeše takhle přilítl. Vždycky najednou přijede, prostě. No, pak odejde. A tím on je známý, že jo, tak uvidíme, jestli se nám ještě během pár vteřin tady zjeví, ale každopádně, o čem se budeme bavit dneska, to je film Backstage, kde hraje, kde taky k tomu udělal muziku, k tomuhle jasně, filmu. Jasně, s Marií Čirovou, mimochodem taky, k jedný tý písnice. Taky budeme mluvit o Party Ride Live a taky o Film Music Tour. A už je tady, já jsem to říkal, hele, nazdar. Čau, tu dobrý Karina. Čau. Čau. Vítej u nás, stále máš vodu, čistou z vodovodu a vítáme tě tady. Jsme rádi, že jsi dorazil. Minule, když jsme se viděli nebo před minule, tak mě bylo ohryzek ještě 14 dnů. To se ti moc omlouvám. Ne, to je v pohodě. Ale o tom budeme taky mluvit, že jo, o bojovém umění, že jo. Proč? O muzice ovšem. Ben Kristoval bude taky na chatu, tak se můžete ptát, na co budete chtít. Očko TV, tam se probíhá. Je nejlepší tady o vás. Je nejlepší, že jo. Celou dobu na tohle to. Sem. To každý tady. Dobrá. Tak za chvilku jsme zpátky, dívejte se určitě na Mixer Show dál. Mixer Show už jsme přivítali našeho hosta, vzácnýho hosta, borce borců, teda pro nás brácho určitě, Bena Kristovo. Bene, ahoj, moc tě zdravím a jsme rádi, že jsi dorazil, protože to máš určitě nadupaný. Já děkuju, chlapi, za pozvání. Děkuju. Teď to nejaktuálnější tak je porodcování, že jo? To můžeme rozhodnout nakousnout, tak pojď nám říct, teda, jaký to je, jak se cítíš a co se ti líbí, co tě tam třeba naopak štve a... Jaký to je? Tak za prvý určitě to je super pro mě. Už jenom to, že vlastně jsem se dostal ze soutěžícího k člověku, který sedí vedle Pala Habery a říká lidem, co si myslí, že jsem vůbec dostal od produkčních takový kredit, je super. Takže z toho hodně vážím, beru to jako zodpovědnost a tak nějak jako sám v hlavě jsem si tam dal nějakou misi, že se pokusím podpořit opravdu takový talent, který si myslím, že má smysl a nebudu tam nikoho zbytečně schazovat, když to není potřeba. A ono to jde vidět, protože super, no. Já na to koukám, jak si vedeš jako porodce a právě mi přijde, že jako kdyby jsi jim byl skoro nejblíž těm mladým. Jo, že prostě jako chápavej a tak podobně a přitom jim řekneš pravdu, což je super. Takže paráda. No, asi se tě nemůžeme zeptat na tvý favority, ne? To určitě ne. A vlastně ve finále já reálně jako favority ani nemám. Já se snažím na to koukat vždycky tak, že mi záleží na tom, co zrovna předvedou. A musím říct, že jsem jednu chvíli jsem si říkal, že tenhle tento prostě určitě vyhraje a pak v dalším kole prostě teďka v posledním kole Carmen, nevím, jak moc toho můžu tady o tom mluvit a tak, ale to, co třeba teďka udělala jedna ta soutěžící, bylo takový, že najednou mi to úplně obrátilo karty a ukázalo mi to úplně zase jinou
polohu a jiného možného vítěze toho všeho. Jako neuvěřitelný, no se furt něco děje a člověk je furt tak jako, tak co teď, co se bude dít teďka. No a krom teda Superstar u tebe, co se teďka děje aktuálně? Aktuálně dotáčíme teďka vlastně ještě poslední nějaký záběry k jednomu klipu, který jsme tady dneska vám chtěli ukázat. Ano, a nakonec. Ho ukazuješ akorát jenom takhle, viď? Chtěl jsem ukázat nohy, to nohy, prosím vás. Ale, nakonec to máme trošku v téhle verzi, to je taky demo, ale... Ne, ale zase jsem si říkal, než aby jsem to udělal jako za každou cenu nad... Už jsem spoustakrát dělal věci tak, aby to bylo vyloženě na termín a tak. A potom vždycky, už navždycky jsi trošku jako naštvený, že jsi to udělal přesně tak, jak chceš. Teď jsem si říkal, že radši nechám lidi ještě trošku... Se na to těšit. Samozřejmě jmenuje Nohy, je to vlastně taky součást filmu Backstage. A říkal jsem si, že si tady když tak radši pustíme soundtrack oficiální, který jsme dělali pro tenhle ten film s Marií Čírovou, který mimochodem je šílený, co se úspěchu týče. Je to pecka. Tak na YouTube přes 8 milionů, ale to není všechno, že jo? Chápeš to? V pohodě. Pustíme si to určitě, dostaneme se k tomu. Hlavně to je chytlavý a i co si tenkrát byl teďka na Málesu v Plzni, kde jsem se taky byl podívat, tak tam, když to oznámil, mám takovou novinku, nevím, jestli si budete pamatuješ, znát. Jak tam někdo mával takhle po prsenku nad hlavou, tak to byl brácha právě. To jsem byl já. Já měl radost, že konečně, že se to tam jako... Že se tam hejbe. A ty lidi si to zpívali, znali a prostě za takovou malou chvilku se to chytlo jako fakt, jak říkáš, úplně výborně. Takže to si dáme taky, určitě. Dobrá, pokecáme ovšem, nebojte se nic, jinak teda, jak jsme říkali, Ben se těšil na chat, my mu to tady zprovozníme, protože on velmi rád má náš očkařský chat, takže stojí za to tam jít a ptát se, na co je libo. Jdeme na SMS-ko, Jočko, prosím, zahrajte písničku od Drakea, God's Plan a chce to Fanda, tak Fandovi. Všichni očkaři, co teď koukají na Mixer Show, tak máme dobrý zprávy, protože tady máme lístky hned pro dva z vás, 2x2, na velkou filmovou akci, filmovou show. Film Music Tour, tak se to jmenuje, je to naprosto fenomenální záležitost, protože se to týká filmové muziky, takových těch největších šlágrů, jako jsou filmy třeba Jurský park, Harry Potter, Star Wars, Forrest Gump, je tam třeba taky Slunce seno, nebo není to tam? To jsme říkali, a asi možná, jo. Orchestr z Hoštic, že by, no je to tam krásný, mimochodem jsem tam byl se podívat, krása. No a jak jsme říkali, začalo to už v Boleslavi, těch 11 zastávek, ale není ještě úplně jako odehratých, takže se můžete taky zúčastnit. My pro vás budeme mít samozřejmě ukázku toho, jak to vypadá, takže se podívejte, stojí to za to. Ale Milan Paroutka a ještě tam je samozřejmě Anička Slováčková. Ano, takže takhle to vypadá. Úžasný, ne? Rozhodně by stálo za to, abyste vyrazili. Navíc těch lidí je tam opravdu hodně, ten orchestr čítá asi kolik? 30 hlav. 30 hlav, plus bychom chtěli pozdravit taky Vrátnýho, bez toho by to nešlo, je to pecka. A jak už jsme říkali, Anička Slováčková a Milan Peroutka vám zaspívají. Tak a kdo chce teda lístky na tuhle velkou filmovou show s těmahle dvěma známýma zpěvákama, tak pozor, ptáme se, kde proběhne poslední zastávka Film Music Tour. Jo, kde to bude? Hledejte nápovědu. Na webu a to je logicky filmmusictour.cz, takže tam se podívejte a pak nám to pište, kdo nám odpoví úplně nejrychlejš rychlostí světla, tak vyhraje vstupenky. A píšete přes Očko TV, tam je soutěžní formulář. My dáme teďka nějakou muziku pro vás a pak jsme zpátky a pokračujeme dál v Mixer Show. Tak vůbec tam nehledejte podobnost s Brianem Mayem, kytaristou z Queenu, byla to LP a Lost on You a my tady máme ale Bena Kristova a budeme se bavit o dvou písničkách teď, protože jedna teda měla mít nový videoklip, na tom se ještě teda chvilku bude pracovat, jmenuje se to Nohy. Tak.
A pak je tady Padám. Mimochodem ty nohy, ty jste i s Jirkou Kornem nějakým způsobem prezentovali, že jo? Je to tak. To mimochodem byla pro mě absolutně neuvěřitelná situace. Já mám rád Jirku Korna od malička v podstatě. To pro mě opravdu asi jedna z největších legend, minimálně co se týče respektu vůči němu. On vlastně jezdil na koloběžce, že jo? On je úplně... A ty on jak, je úplně, má to tak jako podobně. On je všechno to, co jako já obdivuju na umělcovi, vlastně už od malička. Že byl jiný, vždycky se oblíkal šíleně, vždycky měl šílený brejle, všechno. Vždycky byl trochu blázen v tomhletom směru a já to cítím úplně stejně. A vlastně se dá říct ano, že jsme ve spoustu věcech podobný. Takže už jenom to, že Kevinu na něco takovýhle jako dát společně věc, pro mě byla šílená podsta a mám radost, že to dopadlo jako skvěle. A dali jste teda bomby spoluživě. Samozřejmě. Dokonce jsem to, pro něj jsem speciálně jako psal upravenou verzi toho songu a tak, aby to sedělo vlastně k tomu, kdo vlastně on dneska je a tak, aby to nebylo takový jako... Jasně. To bylo na cenách Anděl, mám pocit, tak, že jo? Tak. Forum Karlín. A my jsme ještě vlastně zapomněli na jednu věc, já jsem zapomněl. Chtěl jsem ti do toho skočit a pak jsem říkal, když to tak krásně jako nahodil. Jsme vyhlašovali soutěž, takže musíme dát výherce, že jo? Je to tak? Tak pozor, máme tady Michal Kouda a Anna Sýkorová. Dostávají teda po dvou lupenech na Film Music Tour. S tím, že si můžete teda vybrat, kam budete a čeká vás tam Milan Peroutka a taky Anička Slováčková. Tak a tím jsme krásně oddělili jeden song, to bylo záměrně, že jo? A teď jdeme na ten druhý a to je Padám. Tak my už jsme se bavili o tom, že vlastně je tam úplně úžasný ohlas na YouTube. Na Majalesek to funguje, to Bráka může potvrdit živě, že to je mazec. A Maria Čírová, tu jsi teda oslovoval ty? Je to tak? No obecně jako celý ten tým lidí, co jsme společně pracovali. A oni mi nějak ukázali, jako lidi, s kterými asi dokážu představit, že by jsem tenhle ten duet udělal. A já už jsem v tu dobu měl za sebou, co jsme oslovovali, už jsem měl za sebou několik kol castingu vlastně pro tu soutěž. Ano. A vtipný bylo, že většina z těch lidí v tom castingu zpívala song Marie Čírový, zpívali Unikát. Mně se ten song hrozně líbil a já jsem se potom všechno dohledal a takhle, pak jsem zjistil, že to je vlastně neuvěřitelná zpěvačka. Říkám si, to musí být prostě ona, všechno dá smysl, že to navazuje a fakt to jako byla ona. To jak byla profesionální, to jak, co se týče ať už ve studiu, nebo vlastně mimo to, když jsme vlastně přemýšleli o tom, jak poskládá ten její refrén a to, ona je fakt profík a fakt prostě přijde do toho studia a vypráskne to tam prostě s první takovým stylem, že tu, my už potom jsme koukali jenom jako, ty víš, to dej to ještě jednou, tak jako ať máme jako projezichr, ale už je to jako vlastně dobrý. A jako třeba můj take standardně prostě jako ve studiu, málo kdy to je třeba méněkrát než 10krát, 15krát, než jako se dostanu tam, kam potřebuji, na první to tam prostě poslala. Hele, my milujeme třeba i v songu Vloupám se zopět a Radeček. Vlastně tam jsme ji objevili. Tam jsme ji objevili úplně a objevujeme ji dál a dál. Mimochodem celá ona, to co vlastně třeba její rodina, manžel, děcka, jsou všichni prostě talentovaný muzikanti, oni jsou továrna na talent hudební, to je strašné. No my si dáme ten song, který se týká samozřejmě filmu Neodmyslitelně Backstage, je to takový taneční film, na to se dostaneme, protože tady u nás půjde do kin 7. června. No a Ben tam taky dělá porodce v tom filmu, což jde ruku v ruce s tím, co se děje teďka. Je to taková zvláštní náhoda. To musí pokazat ještě, kámo. To ještě rozeberem, to je jasný. Takže jdeme na to, užijte si ten song. Písnička Padám z filmu Backstage, ještě se k tomu dostaneme, protože Ben Kristova je pořád tady ve studiu. Mm-hmm. Je všude přítomen. Ale všude tak, zdejší. Taky nás čeká ještě jedna challenge s ním, tak vydržte u obrazovek, brzo se k tomu dostaneme. A díváte se na Mixer Show na očko, nám tady takhle v pozadí trošku běží trailer k filmu Backstage, no tak mimochodem, ale pro vás máme, pro tři z vás, tři balíčky. A ty balíčky obsahujou zásadní věci, lístky do kina. Aha. A taky takové speciální vouchery na 100 korun, OXO. Oxotý cocktails, potom taky balíček produktů Mentos. Takže to všechno dostanou tři z vás s tím, že... Bene, nespíš? Kamerý tady odepisuju, ne? Jo, pojď. Sakra, kluk se nezastavíš. Jak nespíš? Ty ho nenecháš ani prostě odepsat. Co mám dělat dřív? Přesně. Řekni mi něco, já ti odpovím. Ale jo, tak, navíc musíš brát na mysli to, že je jako mi chlap, to znamená, že... Taky jedna věc, krabice ničeho. Jasný. Pojď, tak pokračuj dál. Ben hraje samozřejmě v tomhle filmu, dělá tam porodce. Což jako musíme ještě rozebrat, to se nebojte. Jo, to přichází do kin a my se ptáme, kdy. Ano, na Slovensku, už to je nějaký 3 měsíce zpátky, teda už to tam frčelo. My víme, že na Slovensku jsou jako v Americe o něco napřed, oproti nám. Se slovenskýma filmama 100%. Ale je to tak ve spousta směrech, které musím říct. Jo, taky? Jako třeba jako v hudbě a takhle, myslím, že třeba
co se týče trendů a takovýhle věcí, tak si myslím, že Slováci spousta věcí vychytávají rychlejc. Hmm. No. Ale vidíš, že dokáže víc věcí najdou, nejsi napůl žena. No ne, tak ale víš to, okej. Tak odepisuješ, nebo se bojíš stejně, tak už jsem se slyším backstage, tak se otočím, to je jasný, to je jasný. Klíčový slovo. Dobrá, ne, my určitě vám řekneme, jak se dostat teda k těm balíčkům výherním a to za chvilku. Tak dáme zatím SMSku, no a to bude co? To bude, hele, že by Markus a Martinus, Dance with you, a chce to Aneta, tak teda Anetce hrajeme Markus a Martinus. Koukáte na Mixer Show a ne Marcipán, máme tady plno jiných zajímavých věcí, které jsme říkali, že budete moc vyhrát. Máme tady pro tři z vás tři takový ultra balíčky. Ano, tak to důležitý jsou lístky do kina na film Backstage, který půjde do kin, neřekneme záměrně kdy, protože to je ta soutěžní otázka, s tím, že potom tam teda máte spoustu, ale spoustu věcí od Mentos. Jenom prosím vás, důležitá věc, my se ptáme na to, kdy to jde do kin tady u nás. U nás. Tady, jako tady republice. V České republice. Na Slovensku samozřejmě jsou napřed, tam už to jako... Můžu dát indici? Aha, nenápadně. Jaké libo? Nenápadno, tak je to... den před mýma narozeninami. No tak pak to už ví všichni, ale to se nesmí. To neví nikdo vlastně. Ty to víš na narozeniny? No, já vím, kde je ten film. Takže... to víš, že víme, kdy máš narozeniny. Ale nebudem to říkat. Kolik ti bude? To je jedno. Už mi lásko není 20 let, už mi není ani 30 let. A že to moc krásná léta jsou. No nic, ale nesmíme zapomenout, že tam jsou taky ještě poukazy. 5 poukazů v hodnotě 100 korun na OXO Tea Cocktails. To znamená, že tohle je ten jeden balíček, který dostanete. Mentos, ale hrajeme OXO. O 3 balíčky, jo? Takže to znamená, že 3x tohle jeden z vás takže vyhraje. Takže OXO Cocktails, Mentos, lísky do kina, prostě peckano. Tak, no a ptáme se teda kdy, abyste na Očko TV, soutěžní formulář a napište nám, kdy jde film Backstage do kin. Tady v Čechách. Tak a Bene, teda když jsme u toho filmu, yes. Tak pojďme prosím tě tak, hlavně říct jednu podstatnou věc, protože ono to tak působí, že ty si teda natáčel film, nebo byl si v roli porodce. Je to tak? A že ruku v ruce s tím teda si začal porodcovat superstar. Ale ono to bylo úplně jinak, je že? Je to úplně jinak, kámo, teda to je pro mě, jestli existují nějaký jako náhody, který možná člověk bere trochu jinak, tak tohle to je rozhodně ten level, protože když jsem byl oslavený k tomu, abych vůbec hrál v tomhletom filmu Backstage, jakožto porodce, tak už to pro mě bylo úplně jako hej, to je super, já konečně si zahraju taky něco takového jako na té druhé straně toho stolu. Pak přijdu tam na to natáčení a natáčíš to na místě, kde já jsem skutečně byl tenkrát jako soutěžící na castingu. Teďka jsem na stejném místě, jsem jako porodce v rámci toho filmu a dělám porodce prostě pro taneční film. Říkám si, OK, dobrý psycho, už takhle. A po pár měsíců později, co to natočíme, tak mi přijde nová telefonát. Nechtěl by si být porodce superstar nový. A říkám, OK, tak moment. Já jsem si myslel, tak stejně jako, že spousta krát se stane, že někdo prank. Říkám si, je to Kazma tohleto? Ne. A fakt se to stalo. Takže to nesouviselo a prostě to přišlo po sobě. Je to tak. A ta reakce potom třeba rozhodoval ses nějak, nebo jsi řekl hned, no jasně, jdu do toho. No hele, upřímně, dělal jsem, že se rozhodu. Že to bylo taky to, víš, jako když prostě nevím, řekneš jako holce, že s tebou chce jít ven a ta holka potom dělá taky to. Já ne, a přitom rozhodla se. Tak tohle to bylo stejný, tak počkej, tam zavolám zpátky. Yes! Uvidím, bude záležet na podmínkách. Já si taky letím, takže ale jako, samozřejmě pro ně to bylo fakt jako super. A když jsi točil ten film, tak napadlo tě to třeba, to by bylo skvělý, kdyby se to jednou povedlo v reálu. Ty ani jako nedoufáš, jako, že by se něco takového mohlo stát. Ani jsem nevěděl, že vlastně plánujou. Oni ani sami to myslím, že ani jako dlouho nevěděli, že to jako bude. A pak to všechno šlo hrozně rychle. Pak najednou prostě hrozně rychle jdete do toho, teďka schůzka a hnedka smlouva a jedem. Takže to ani jako nebylo jako čas na tím. A je složitější natáčet film o porodcování nebo porodcovat? Určitě porodcovat. Jo? Už jenom to, že to nemůžeš jít zpátky, zvlášť ze živáku, tak je obrovský rozdíl. Takže rozhodně naživo je to těžší. Hmm. A třeba co se týče vlastně tvých zážitků z toho porodcování a podobně, byl třeba jako moment, kdy jsi si fakt nevěděl rady. Protože že jo, přesně jak jsme se bavili, prostě ty lidi mladí ti tam chodí, jsou plný naděje, někoho to může srazit navždycky. Hmm. Tak vlastně dá se říct pokaždý, když tam přijde někdo, kdo se tam vyloženě přijde pro popravu a já se spíš tak jako snažím potom ho nějak z toho jako vysekat nebo prostě to udělat jako formu. Když se někdo tam přišel vyloženě se jako sociálně, mediálně jasně, jako zabít, jasně, no. Tak si v tom zkoušel jsem jako najít v tom jako nějakou skulinku toho, kdy to můžeme vzít jako hele, tak dobrý, tak prostě jsem přišel udělat si prostě jako srandu, prostě s kámošima jste se asi vsadili a tak a potom ten týpek řekl ne.
Já úplně to zabil. Já jsem to myslel vážně. Jo, byl tam jeden takový bolec, si pamatuju. Ty vole, tak. Třeba. Ty, a pak už jako si říkáš jako tak, co s tím letím teďka? On to myslí vážně. Tak to už potom jako těžko ti. Ale jakože já vím, že to myslel vážně, ale už jenom to, že třeba když už vidí pod ostatních porodců, že se schyluje k tomu, že to bude průser, tak se snažím to jako zahrát do autu. Jasně. A když mi v tomhle tom ani nepomůže, tak potom jsem třeba byl jako v koncích. Chápu. Jinak jsem v koncích pokaždý, když třeba s ostatní porodci řeknou to, co jsem chtěl říct já. A potom máš třeba jako 2-3 vteřiny v živém přenosu říct něco jiného, co mimochodem nebude úplná blbost, tak aby ti potom hnedka další den prostě lidi jako nebombardovali s tím, co to je za blbost. No, budeme ještě hodně mluvit. Vidíte, že to říkáte jako i mě mrzí, že musíme jít do muziky. Tě. No, ale dáme pak taky challenge s Benem. No to, ale teď dáme SMSku. Ahoj, prosím, zahrajte něco od 5 Seconds of Summer a bude to pro vás a všechny diváky Očka. Díky, Majka. Je před náma slibovaná challenge, kdy vlastně Ben si dá takový boj tady s bráchou, s Mistym, s tím teda, že úkol bude jasný. Vždycky uvidí fotku někoho za mladá a budou mít za úkol poznat, kdo to vlastně je. Jenom prosím vás, kdyby třeba jeden vyloženě nevěděl a druhý měl hned jasno, no, tak možná dejte jako pár vteřin tomu druhému, ať se v tom trošku jako vymáchá. Tak já chci vyhrát, ale... Ale jako když bude, samozřejmě můžeš. Jako, že se střídáme se, jako střídáme ne, se. Ne, vy se, kdo bude vědět, tak prostě může říct. Jo, tak prostě uvidíš fotku, když budeš vědět, kdo to je, tak prostě jdeme na to. Yes, takže pojďme na první a uvidíme teda nějaký mládě. Steven Seagal. No jasně. Aikido, že jo. Ano. Počkej chvilku, nechme rozdejchat aspoň. Pojď. Tak pojďme dál. Co tam máme dál? Putin. Baldwin. To je jasný Putin. Ale Barack Baldwin. Ne, takhle, já vám řeknu správně. Je to Putin, je to Alec Putin. Dobře, správně. Dobře, pojďme na další. Tak počkej. Ty kráso. No ne, teda nechci říct ne, je to náš pan prezident. Nekecej, tak bych nepoznal, no jo. Ale my jsme se v režii zbořili s naším Martinem, který má dneska režii na starost. A on říkal, to je Kapitán Amerika. Ale jo, no jo. Kapitán Rusko. Ale to prostě... To je ošemetný tohle. To mě zbořilo takovým způsobem, že jsem mě brečel na chodbě. Ale dobrý, tak pojďme dál. To jsi dobrý, že jsi to poznal. Fakt jo, fakt dobrý. Tak tohle jsem zvědavej teda, kamarádi. Eva Farna. Ne. Já to možná můžu poradit, že to je herečka. No, ženskou jsem poznal, ale herečka. Naše? Herečka. Světoznámá herečka. Světoznámá herečka. Já budu když tak říkat nějaký nápovědy. Máte nějaký tip nebo vůbec? Hele, tak třeba je známá dost tím, což by mohli znát puberťáci, takže ani jeden stylově neřekne, že ví. Že jako docela se o ní ví celosvětově, že moc nenosí podprsenky. Že prostě pod tričko to prostě moc nenosí. Ty bláho. A velikost? To nevím, ale můžeme říct taky, že je to, dá se říct, jedna z top seriálových hvězd. Dada Patrašová? Zvlášť teda dřívějších let. Jo. Očkej. Jo, ta, z Přátel. Ta hnědovlasá, Rachel. No, ale to nebudeme brát. Jennifer Aniston. Ano, Jennifer Aniston, přesně. Yes. Je to tak? Jo, tak ten nos je totiž hrozně podobný. Jo, taková naše Tereza Tobiášová, dá se říct. To je pravda. Tak, co to máme dál? Co to máme dál? Co to za ní za frajera tam jako... Je. Yeah. To je Obama. Ne. Tyjo, ale... Tady bych třeba řekl, že to je Seagal. Tady bych řekl, že jeden z vás bude 100% vědět. Už z principu toho, co má rád. Tak mě znáš líp, tak to budu určitě. Můžu vám poradit, je to hudebník. Ty bláho, Nick... Ne. Můžu vám poradit, ať se zaměříte na část obličeje od nosu dolů. Ta pusa Aerosmith. Yes, Steve Tyler. No jasně, je to Steven Tyler. Ale řekl jsem Mazec, ne? Nevíte mi, jestli to máme ještě, nebo je to všechno? Ještě. A to je ještě... fakt strašně baví tohle. Jo, mě taky. Je tam ještě něco? Ano, tak. To jsem teda zvědavej. Jenom prosím vás, já vám musím říct jednu věc. Když jsem hledal tu fotku, tak jsem našel to a než jsem naukládal další, tak jsem zapomněl, kdo to je. A pak jsem si vzpomněl, jo? Protože hele, podle fotky to je herec blbě poznat. Teda, herec? No svým způsobem taky. Ale není to úplně ta doména hlavní. Ty kráso, to vůbec nevím. Ty uši má teda mega, to jedno. Ten nevím vůbec. Ty. Bene nic? Tak já vám poradím, jo? Zpívá. A i hraje teda někde, jo? Zpívá. No, tak hele, na Slovensku to celý začalo asi. To nebude ten...
Mike Spirit ne. Ne, to není Mike Spirit. Ne. Ale zrovna Ben s ním docela kamarádí poslední dobou. To není Palo. To je Palo. To je prej Palo. To je Palo Havera. To je ne, ne. Můžeš se ho zeptat. Jo, ok. Podle nosu, podle, ale jo. Jo, jo, jo. Podle nosu. Ale ty na to jste mi dal. Má jako jiný fotky, kde si je víc podobnej. Tady to je fakt těžký. Mike Spirit. Konec. Dobře, takže okay. Dobrý, já myslím, že jste byli tak nějak dobrý, jako 50-50, no. Tak vyhláš, co tam máme, no? Soutěž, no já nevím, co máme dělat ze soutěží. Jako, soutěž, jako jsme... výherce máme říct. Jo, zrežit, no, to, nás... to chtělo, ne? Když... Tak jdeme do SMSky a pak se na to mrkneme prostě. Tak dobrý, ahojočko, prosím, zahrajte song od Kalina. Je to Kalin Perfect Week, děkuje Natálka, takže si to zahrám a pak zjistíme, kdo vyhrál tyhle tři balíčky. Tak, my jsme slíbili, že vyhlášíme, tady já šišlám, protože ne, jsem se tady zažral do Mentos. My jsme slíbili, že to tady vypelášíme prostě. Díky, kámo, díky, brácho. Ne, máme tady pro vás balíčky OXO, T-Cocktails, máme tady Mentos, máme tady taky lísky do kina. Film Backstage? Ty nežvejkejte, prosim. A tak můžete, jak jsem slyšel, že prý... Ne, radši to nedělejte. Všechno jde, všechno jde. A ptali jsme se, kdy jde teda ten film Backstage do kin u nás v České republice, je to 7. června. Ano, a správně odpověděli Pavlína Dvořáková, Jana Kochanová a Eva Nová. To znamená, že každý z vás má jeden tenhle velký balíček, užijte si film. Gratulujem a za chvilku se dívejte dál, budeme dál taky mluvit s Benem. Když se červená... A tam ty, klidně to zaspívejte ještě, kluci. Ne, jsme se akorát bavili o Iloně Čákový, že když jsme tenkrát ještě koukali na televizi jako mladší týpci, že když tenkrát si vzala hezký šaty, že to bylo moc pěkný. Jo, my máme úctu k umělcům, kteří jsou delší dobu na scéně. Tak jsem to chtěl říct. Ale... No, povídej, no. Ne, dobře, ne, jakože že super právě, ne, mám rád ty písničky. Prostě jenom jsme... Co říkám? Jíme rád celou Ilonu Čákovou. Ne, je to bohyně. Jako co si bohyně. Budeme povídat, je to tak. Je to tak? Tak můžeme tady rozebírat všechny zpěvačky. Můžeme. A nebo můžeme rozebírat taky bojový sporty. Jo, protože tě chystaj, ne tebe chystaj, ale ty se chystáš na velké věci. Nebo teď se asi nechystáš úplně, ne? Ne, teďka zrovna ne, čekám samozřejmě, teďka v rámci Superstar a všeho okolo, tak je spousta práce, ale jak skončí Superstar, tak se budu připravovat na mistrovství světa do Vegas, což je na konci srpna, IBDGF World Championship. Pane, každý to říká jinak, když jde do Vegas, jo? Jo? Co se stane ve Vegas, zůstane ve Vegas. Samozřejmě, jakmile skončí mistrovství, tak jsem ve Vegas. Takže s tím, že jsi ve Vegas, se prostě potom musí něco dělat, to je jasný. Nejdeš tam hrát kuličky. A viděl jsi film Pařba ve Vegas? No, ne, nevím, o čem mluvíš, teďka vůbec nevím, o čem mluvíš. Neviděl, ne, vůbec. Já jsem se rád, ale tak jako, nevím, vrátil jsem se taky s pár tetování Manovi. S prstínkem, víš, že jsi se tam oženil. Skoro. Jo. No počkej, a tam bude teda konkurence, to bude celý svět teda, a ty jdeš. To bude fakt jako, to je fakt jako úlet, to bude, tam se člověk jede vyzkoušet opravdu jako co v tobě je. To a máš nějaký cíl, nebo myslíš si, že bys mohl dosáhnout někam? No jako... určitě bejt nejlepší, jako co to jde, ale tam můžeš prostě chytnout takový, to vůbec nemáš ponětí, tam prostě můžeš chytnout takovýho vraha, že můžeš prostě v prvním kole mít rovnou volno na Vegas. No, tak jako, vždycky to dopadne dobře. Tak jako škrcenej, ale jako... Škrcenej, ale... Váhovka bude nějaká, nebo je to, jo, jak je to jsem, tam? Jsem middleweight, jsem střední váha. A to je? Do 82 kilo i s kimonem. Kolik váží kimono, prosím? Tak 10. Dvě kila. Dvě kila, jo? I s páskem. A teď vážíš kolik ty? 82 kilo, bez kimona ještě. Bez kimona. To sezení, porodcování. Jsem dávej ledá kimono. Je to tak, jako, ale co budeme povídat, jako, neměl jsem teďka tolik pohybu a trošku jsem zlenivěl, protože jsem ani jako vlastně nemohl, nebo nechtěl jsem být jako zraněný pro vysílání a tak, tak jsem se vyhybali spousta třeba věcem, který bych normálně dělal. A když jsme u těch bojových sportů, promiň, tak už taky proběhlo několik různých výzev veřejných, kdy ty prostě teď třeba Marpo s Rytmusem, že jo, prostě do toho jdou. Tak jak to vidíš? Jak to vidím? No, moc se na to těším, na tohleto. Z každé strany vidím úplně jiný přístup a hlavně oba dva mají úplně jinou historii. Jeden je hodně cílovědomý člověk, hodně, když se do něčeho prostě opře, podobný jako já, styl, prostě jdu do toho na 100%. Takže si myslím, že Patrik bude jakoby překvapení určitě pro spousta lidí. Myslím si, že to nenechá prostě tak, aby tam byl jako amatér. A na druhou stranu zase Marpo je týpek, který to dělá celý život a je skutečně prostě už jako má ruce vyházený, je prostě
když to děláš dlouho bojový sport, tak je to prostě znát na tom způsobu boje. Prostě umí dostat ránu, což je hrozně důležitý, tak je to tak, když prostě někdo nezápasil ještě naplno v profi ringu a nedostal poranou ránu, tak ho to překvapí. Takže to je taky určitě jakoby věci, které tam vlastně budou hrát roli. Nedělal nikdy, ne? Nemyslím si, nevím o tom teda. Možná jo, ale myslím si, že to bychom asi věděli. Jak to ale viděl jsem teda nějaký tréninky a to jako pěkně tam boxoval. Je to teda. Tak, je to tak, ale přesně, super. Trénink je trénink. V tréninku prostě na tebe nikdo nepůjde tak, že mu záleží na tom, že tě chce zabít, protože za to má peníze. To je ten rozdíl mezi tím tréninkovým fightem a mezi opravdovým fightem. Takže proto to bude hodně zajímavý fight. Kdyby někdo třeba řekl tobě, abys šel do něčeho podobného a bylo by to zrovna ten styl, co děláš ty, to brazilský jiu-jitsu. Ty už si obdobnou nějakou takovouhle výzvu zažil, že jo? Já jsem byl vlastně, si myslím, jako, ano, průkopník v tomhle tom. S Fílou Brznárem, že jo? Ano, je to tak. A já jsem si s ním vlastně chtěl dát ještě jakoby v bez kimona, což je vlastně jako víc jako vlastně podobný MMA třeba, ale potom začal hlásit takový blbosti a hlásit se vlastně k takovým názorům. Tady ten můj protivník, že jsem si říkal, že to vlastně je škoda toho člověka vlastně vůbec ještě jako vůbec zmiňovat, takže. A nikdo jiný takhle třeba dál jako z tohohle jako třeba jiného světa tě nevyzval takhle třeba ještě, nebo? No, ne, že bychom to chtěli vyvolat jako vyloženě, to ale... spíš asi jako já se potom chci zkusit jako MMA jako takový, chtěl bych do klece a spíš by se asi dal jako nějaký regulární amatérský zápas si třeba z někdy třeba v příštím roce nebo tak, ale prvně se chci dostat aspoň na fialový pás v jitsu, aby jsem měl aspoň jeden sport, ve kterém jsem úplně takovej, že se za ně nebude ani náš mistr stydět. No. Dobrá, tak jo, tak budeme si povídat dál, ale teď půjdeme na muziku. Hele, na tvou muziku, že jo? Na muziku. Chtěl nechat něco já zahrát. Já jsem chtěl něco nechat zahrát. Takže chtěl, no. Povídej a můžeš to i někomu poslat. Můžeš moderovat teď tady přímo. Tak já bych si chtěl dneska nechat zahrát song od mýho oblíbeného člověka a rapera, úžasného MCho, MC Rest. Song se jmenuje Ready, má ho ještě se Separem a Strapem, plně super věc a liricky, vizuálně všechno. Koukejte na to. Kamarádi, další zastávka Party Ridu se blíží a my se těšíme, protože se těší Hank a další crew a tak podobně a bude to další zastávka Disco Šabo. Hele, je to teda ve městě, který se jmenuje Uhlířský Janovice. Bene, znáš Uhlířský Janovice? Teďka se normálně sám divím, tohle to jsem ještě neslyšel a to se mi moc nestává teda. Uhlířský nebo Uhlířské? Uhlířská asi nejspíš. To a spíš asi, jo? Asi tak. No a i tak jsem to neslyšel ještě. No tak tam v klubu, jak říkala brácha, v klubu Šabo, bude další zastávka Party Ride Life, s tím, že teda Hank tam bude mít svou crew, což je 5 lidí, 2 tanečnice, 2 zpěvačky a taky jeden rapper a dají dohromady nějakou svou show. Jasně, a taky jeden moderátor a nás zajímá, který to bude. Helejte, běžte určitě na událost Party Ride Live, protože tam najdete přesně nápovědu k tomu. A my se ptáme, kdo to teda moderuje teďka v sobotu 26. A kdo nám odpoví zase klasicky nejrychleji přes webový formulář Očko.tv, tak ten vyhraje vstupenky na tuhle akci. A akci jako takovou přináší Mobil.cz. Děkujem. Tak a jdeme dát nějakou písničku na přání. Očko, prosím, pusťte Kaliho s Peter Panem. Nejsem ten pravý. Děkuje. Nevíme kdo, tak to prostě pošleme všem. Blíží se nám další Party Ride Live, Hank a jeho crew, že jo? S tím teda, že Disco Šabo už se může těšit 26. května a my jsme se ptali, jaký borec to vlastně bude moderovat a můžeme říct, že to je náš velký oblíbenec. Matyjes, u Kaškáru, možná znáte, ale on dělá teďka víc projektů, takže ho zdravíme. Ukazuje toho víc. Dominik Zíval vyhrál, takže Dominiku tobě gratulujeme. Zíval s někým i? Ano, s někým. Takže ne jako, že by Zíval... Zíval prostě a hlavně teda Uhlířské Janovice, tam teď v sobotu doražte a bavte se, budete v očku, jak se říká. Bude to pecka. Tak a máme tady Bena. Ben určitě jede sociální sítě, všechny možné. Teď zrovna jsem říkal, že Michal Kavalčík se mi smál, že nemám Instagram. Nebo nesmál, on se mi snaží poradit. My ti spíš závidíme, si myslím, jako pecka. Obecně. Jo? No. Opravdu? Ale nikdo se ti nesměje, že nemáš Instagram. Já ho měl, měl jsem tam ne, pás. Ale jako je to takhle, je to dvojseční samozřejmě, prostě je to důležitý dneska a tak, ale umět si udělat si nějaký prostor sám od toho a nebýt na tom skutečně závislý je fakt těžký. Mm-hmm. A úplně upřímně, já už na tom trochu závislý jsem. Jako první věc, co se stane, když já se probudím, podívám se na telefon, nepřijatý hovory, zprávy a rovnou Instagram, a už jedeš prostě nějaký tohle. Myslím, že ty to máš asi podobně. Úplně stejně. No pozor, já to mám taky tak, že akorát to mám s Facebookem, s facebookovou skupinou fanouškovskou. A pak jsem měl Instagram a takhle jsem měl furt kolečko. No. A do toho jsem koukal na mail, do toho jsem koukal na, co to bylo ještě? Ask nebo něco takového ještě tehdy? Tinder. To vůbec nemám, to neznám. Mimochodem, já mám taky Tinder a šírený.
A jedeš to, jo? No, věří ti? Máš tam propojený s Instagramem? Samozřejmě, že mi nevěří, ale ano, mám, ale i tak mi ty lidi nevěří, ale to je v pohodě, to je jedno. Ale já hlavně já to používám, protože mi to připadá jako super platforma, když přiletíš do nějaký cizí země a chceš se prostě reálně potkat prostě s lidma. Ty. Tak mi to připadá jako super způsob. Takhle. Chápu, no. Jako. To je vyloženě seznamovací, taková, že jo? Ne. Tyka tam je takový je jako aplikace, kdy můžeš prostě se potkat jako banda lidí a my prostě třeba jdeme někam prostě ven a kolikrát třeba do některých klubů. Ne, počkej, já si dělám srandu. Ne, počkej, počkej, to je můj Instagram tohleto, to je můj Instagram tohleto. Ne, ne, to je můj. To je super, jak se to udělali počkej, tohleto. Počkej, hele, počkej, jak se tohleto udělali tohleto, to je fakt dobrý. A to jde normálně na počítači, takhle myší kolečkama se pomalu možná. Takhle pravidelně, to se mi nezdá, že by to bylo takhle. Nevím. No, mimochodem, tohle to zajímavá věc. A já to jsme chtěli rozebrat. No, já dělám teďka takový koncept, že prostě si fotím zajímavý lidi na ulici, na koncertech a takhle, který mě připadají prostě stylisticky jakkoliv prostě zvláštní, výrazný. A tyhle ty holky mě hrozně bavily. Prostě mladý holky, ale podívej se na ten outfit, hele. Tady neuvěřitelný šaty, tamhle tričko s Rolling Stonema, a když se jí zeptáš, tak dokonce ví, o co jde ta holka, zná od těch normálních songy, takže úlet, ten jsem prostě musel. Takže to teďka jako dělám. A jak to funguje? Ty prostě oni za tebou přijdou se vyfotit, nebo ty řekneš jim? Já přijdu, já prostě za něma přijdu, řeknu, haleďte, vypadáte fakt dobře. Dále ti ukážu další, počkej. Mamka s dcerkou, neuvěřitelný, tady vpravo. Podívej se tam. Tyhle ty. No a když to rozklikneš, tož nevím, jestli půjde tady. Jo, a to je další máma s cerou, fotku, další fotku dejte, abyste viděli celý ten outfit. Jo, jako tam jsou... Ještě tam je jo, fotka, jo. Jasně. Víš to? Prostě krásně vystylovaný, mamka s cerou jdou prostě ven na náplavce, říkám, dámy, ještě jsem to nikdy neudělal, to je mimochodem, to je poprvé, co jsem tady tohleto udělal, říkám, mám takový super nápad na projekt, vůbec nechci vaše číslo, to je v pohodě. Vypadáte stylově, jdu se vás vyfotit. A oni souhlasili a mimochodem dneska, když jsem jel sem do toho Dovačka, tak jsem našel další, který dneska postnu. A holky? Teďka to je pár, je to kluk z holkou. No, bráchové nic, jo. No, když jsou stylově oblečení. Jo, díky, dobrý, tak jo, tak půjdeme dál. Dobrý. Ne, prosím tě, ale já jsem se tě chtěl stejně celou dobu zeptat ještě na jednu věc podstatnou. Protože já jsem viděl v nějaký reportáži, že jsi se fotil právě se Stevenem z Eurosmith. Je to tak? Že to byl nějaký jako složitější proces. Je. Ty jsi říkal, že Eurosmith máš hrát vlastně odmala. Já miluji Eurosmith, no. Já taky právě. Jak to probíhalo? Ty jsi přes nějakou ochranku prošel jako na... Ty máš, to si musíš pořídit taky, no tak aspoň, my jsme to dělali tak, koupili jsme si speciální meet and greet Aerosmith, protože to byl poslední tour jejich, jmenovalo se to Aero Vederči, bylo to vlastně jako poslední tour, co dělali po světě, po Evropě si myslím, že určitě. A tak jsem si říkal, tyjo, miluji ho celý život a teďka mám poslední šanci prostě jít na koncert a ještě si můžu koupit lístek, kde se s ním potkám, jdu do toho. Zaplatíš to, dostaneš se na ten koncert a před zahájením toho koncertu tě vezmu normálně jako s ochrankou. Před koncertem. Před koncertem tě vezmu jako skrz několik jako levelů security do backstage, až se dostaneš do speciálního takového stanu, který je speciálně na to focení jenom, kde mají za tebou prostě natažený plakát, prostě Aerosmith, Aero Vederči, tohle to všechno. A tam prostě najednou prostě přijde Steve Tyler. Já jsem si schválně vzal na sebe outfit, který jsem věděl, že se mu bude líbit, protože celý jako indiánský motivy, takový jako celý komplet. Pochválil mu ho, já jsem ho napojil na to člověka, co to dělá, tak jako super. Proběhly třeba 3-4 věty, což je prej jako neuvěřitelný. To se jako normálně, to jenom vyloženě meet and greet, jako ahoj, čau. Jasně. A my jsme si fakt pokecali chvilku a byl fakt přesně takový, jaký jsem doufal, že bude naživo. Jo, strašně jako sympatický a za těch pár jako vteřin mi stihl jako vydat tak strašně moc dobrý vibe, že jsem si říkal. Jak se právě bál, že když někoho tak strašně miluješ a teď se s ním potkáš, že máš strach, aby tě jako nesklamal, víš, že jo. Jasně, to nikdo, já nevím, kdo to říkal. Já jsem, no, ne, ale že přesně tohle je ono, že někdy je lepší právě se s ním nesetkat, že se bojíš, aby si ty ideály celý nezbořil. Já jsem si udělal ještě takovou jakoby protektiv bariéru, že jsem si říkal, že kdyby náhodou nebyl takový, jak si představuju, tak je to proto, že za prvý už to dělá sakra dlouho, za druhý, protože má prostě úplně jiné věci na práci a už jenom to, že ke mně přišel a dali jsme si fotku, prostě je od něj jako super. Ale to, že bude fakt super, byl bonus, který a tu super. Fotku, já teď nevím, jestli tady byla, projela, nebo... No to je hrozně dole, to už je díl zpátky, je hodně to byste nenašli, ale najdou tím tempem určitě ne. Kdyby hledali, najdou jí tam. Jo, Instagram Bena Kristova. Tohle to je moje nejblíbenější fotka, tamhle to. S Palem uprostřed. Jo, jasně. Dobré, tak... No, tak se můžete podívat, Bena Kristo, že jo, tam najdete všechno, i třeba tu se Stevenem. Jo? Je to tak. Za chvilku budeme zpátky. Padlo to párkrát takhle jako éterem, jak velký tenis
je u Pala a u Bena. Jo? Řešilo se to a my to teď pořešíme taky s tebou. Takže co je to na fotografii? V první řadě teda chceme říct, že máš výborný outfit na tenis. Hele, já jsem se hrozně moc bál tohoto zápasu, protože Palo hraje hodně, hraje dlouho a hraje dobře. Takže jsem si říkal, že musím nějak znervoznit. A já jsem věděl, že když jsem na sebe tohleto, že to dostat. A já se srandu. První dva, tři gamy vůbec nechápal, co se děje, a jenom se smál a nebo prostě podávat nemohl nic. Prostě vždycky jakoby, to je všechno vážně a teď jako... Takovýhle momenty to prostě bylo. Takže to zabralo, fungovalo to skvěle a musím říct, že jsem nečekal, že si takhle zahrajem. Jako bylo to fakt, já jsem hrál dřív tenis závodně. Od nějakým, fakt? Prostě dělal, co jsi nehrál závodně? Co jsi nedělal závodně? To není možné. To věcí, ale zrovna, co se jako trefil, to moc lidí právě neví, ale od nějakých svých 12 let až třeba do 18, tak jsem objížděl všechny mistráky po republice v létě a v zimě jsem jezdil závody na snowboardu. Takže tohle to je no to, já to mám spojený, že ty jsi byl jako snowboardista. No, ale jenom v zimě a v létě jsem jezdil závody. A na podzim třeba? Na podzim. Byl co to? Sběratel listí, ne? Prostě. Nic, něco ale... jako ledecká vlastně, když tak vezme. No ledecká to je jiný level, prostě na ledeckou ne. Pozor, ne, to je božstvo. Neblázni. To zas pozor. Ne, jako v tom, že děláš víc věcí. Nedotýkej se slunce, přesně. V mužském světě. Jo, ale to, hele, musím říct, že to je fakt, jako to byl jeden z nejlepších dnů, co jsem zažil. Jo. To má taková sranda tohle. A kolik jsi teda vyhrál? Hele, je to teďka rozehraný, vyhrávám 1-0 na sety a prohrávám v druhém setu 1-0, takže to je docela vyrovnaný. A vyhrál jsem v tiebreaku mimochodem, 7-6, jako tiebreak. Takže vlastně fakt, Palo jako, hraje velmi dobře. No, samozřejmě, pane bože, jeden se tomu fakt jako, a já jsem přišel tam a on už jako měl, už rozehrýval se tam normálně s trenérem a všechno. A počkej, příště, až se potkáte, tak přijde Palo s nějakým outfitem. Shrneme teda ještě ty důležité informace kolem tvojí osoby, takže porodcování Superstar to běží dál, Backstage film. Backstage, 7. Června. Ano, teďka tam hraješ porodce, je to vlastně taneční film, můžeme říct slovenský. Proto dělali vlastně soundtrack, yes. Mm-hmm. Pak teda nějaký bojový umění v Las Vegas. Yes, 2-3 měsíce dopředu, ano, mistrovství světa, Vegas. A muzika? A muzika, no tak mimochodem ten klip Nohyx k filmu Backstage, který budeme teďka v pondělí ještě dotáčet a chvilku na to vystřílíme ven. Myslím, že by to mohlo tak krásně jako být s premiérou toho. A ven znamená, že to bude u tebe na sítích, nebo kde se to objeví úplně prvně, jako na YouTube? Já si myslím, že asi jo, no, asi na tom jo? YouTube, no. A nebo třeba to pošlem vám, třeba to budete chtít, třeba, no. Jako premiéra, ty neví, právě, co, jak to bude. Právě, no, jasně. Dobrá, koncerty, těch si říkal, že máš hafo až to do... Stačí sledovat na mé ty social media a tam si lidi najdou, kam chtějí jít se na nás podívat, nebo nechtějí třeba. najdu si, tak sem nejdu. Kam chci jít? Tady bude zrovna, tak to ne. Rád chodí do toho klubu, ale dneska. Tak dobře, dáme muziku na přání, hojočko. Puste prosím song od Simi a Ega, Princip vzájemnosti. Děkuje Petra. Se mi líbí ten song. Mixer show je už jasně u konce, my se s váma loučíme, ale zároveň chceme říct, abyste se šli podívat taky na náš web Očko.tv, protože tam se můžete bavit i dál, jako třeba u tohohle článku. Bene, jsou nějaký lidi, kteří ti přijdou, že jsou podobný zvířatům? Ale určitě Snoop Dogg vypadá jako Doberman. Doberman. No jo, a jinak nevím. No. Tak třeba tady Miley Cyrus. A víš, co je zajímavý, já jsem viděl i jiný článek, kde vlastně vyfotili třeba paničky a jich fanky. Jsou si podobný. Normálně něco tam je, jako. Ta mimika hrozně podobná. My máme třeba doma voříška, že jo? Jako nemyslím... Rád vrtí podobný taky jako. Rád vrtí podobný. To je zase bráchovi podobný. Tak co ty blá, tak to možná jsme neměli, možná ty. Hele, parta z filmových Avengers si nechala udělat společné tetování. Thanos Forever Prey, něco takového. No, tak a jaký má, je tam vidět, který nebo to je? No to si musíš právě rozkliknout na těch našich. Jo, tak stránkách. No, tak a ty kam fakt mě to zajímá a fakt to má, víš co? Dělej to hned teď. Pojďme dál. A nebo třeba poznej seriál nebo film podle obrázku či gifu. Tak tady jsme asi poznali Jurský park, že jo? Jasně. Ten dinosaurus. Mimochodem, je nějaký seriál, který fakt jako hltáš? No, kreslený nebo obecně? Jakýkoliv. Tak teďka jich je pár, který mám fakt rád. Jeden je, to už jsem teda dokoukal všechny, ty, co jsem miloval teďka hodně, ale třeba Rick and Morty si myslím, že je úplně nadčasový. To je pro mě jako top všeho za poslední dobu. A potom je to Altered Carbon. Je to hodně specifický seriál, taky jako vlastně od jedné
firmy, která dělá teďka streaming a dělá takové tety. A je to z budoucnosti o tom, že lidi mají své vědomí nahrané na takových čipech, na takových discích. Můžeš si vzít své vědomí a dát si ho do jakéhokoliv těla. Ty bláho, fakt to by jako se hodilo, to by se hodilo. No hele, musíme se rozloučit, každopádně tím moc děkujem. Bylo si super jako vždycky a kamarádi, nezapomeňte, že zítra tady bude Gabča s Jonášem a budou tady mít herečku Jitku Ješkovou, takže se budou bavit. Bene, ještě jednou moc děkujeme, ať se daří. Já děkuji, lidi, hezky, bylo čau. To super. Ahoj. Jste top. Čau. Tak dobrý zase. Čau. Čau kamarádi, ahoj. Mějte se. Ahoj. Tady je odběr, tak na něj klikněte. Vemte myš nebo prostě ten palec a dej to, tady ten odběr. Věnujte nám svůj mocný klik a pokud byste chtěli další videa, není nic jednoduššího, než se na ně podívat. Nejsou tam sprostěrny, fakt ne. Ne, nikdy. Mm-hmm.